ale ke vás i tomu dnešního videa, po docela dlouhý době na mě to přijde, protože jak jsem byla teďka nemocná, tak vlastně jsem jako chtěla mít nějakou pravidelnost zase těch videí a úplně mi to teďka nevyšlo. A takže si myslím, že nějak přes týden určitě byla pauza a přijde mi to jako věčnost, což je vlastně zvláštní, ale říkala jsem si, že konečně, když už je mi dobře, bych vám mohla natočit spotřebováno, protože to tady mám už fakt jako připravený dlouho a je na čase všechny tyhle ty odpadky zase rozstřídit a aby poputovaly tam, kam mají, ale samozřejmě, než se tak stane, tak jsem si říkala, že by bylo fajn vám o nich něco říct, takže jdeme na to. Tak, nebudeme ničit tradice, začneme s prcháčema. Vezmu to nějak postupně, dokonce tady zjišťuju, že tu mám ještě vlastně i takový jako zimní sprcháče. Tady tenhle ten roztomilej odbalej s tučňáčkama, ten jsem vám ukazovala už před jakou dobou. Krásně voněl, voní stále, taková krémová příjemná vůně, tak ten byl super. Pak tady mám od Isany z Rosmenu, tady tenhle ten s plodama různýma, maliny, ježišmarja, ostružiny, rybíz a tak dále. Tady ty vůně já mám moc ráda, když jsou prostě v rámci nějaký kosmetiky, takže taky za mě jako super. Samozřejmě nesmí chybět moje oblíbené žaja sprcháče. Tady tohleto kakaový máslo to u nás vede, protože to má rád i Kája, protože vždycky říká, já musím mít ty mentolový a ty máš taky ty hezky vonavý, takže se vždycky podělíme pak o tady tyhle ty čoko a podobně, protože to má taky rád. Sprcháč, který má taky rád a který já naprosto miluju, tak je to na ten Thomas Arsov. Je to ta švestka, tabák, fazoletonka. Tohle je nádherná vůně, my to tady máme i jako parfém, protože tenkrát Kája bral celou sadu a to miluju, to je prostě úplně geniální věc. Kája tady měl potom ještě i Vojay, to je ten svůj pánský sprcháč, taky spokojenost. Potom já jsem hrozně měla ráda tady tuhletu pěnu, vanilkový rohlíček od Manufaktury, která vlastně byla ve spolupráci se Shopaholic Nicole. A já jsem měla celou tu sadu, já jsem si tenkrát přála, dostala jsem jí k svátku. A docela se vedly podle mě debaty o tom, jestli to jako fakt voní jako vanilkový rohlíček nebo ne. Já jako asi úplně neznám přesnou vůni vanilkového rohlíčku, ale já z toho cítila vždycky krásnou sladkou vůni jakoby moučkovýho cukru. To znamená, za mě to splnilo vlastně to očekávání, protože vanilkový rohlíček se obaluje v moučkovém cukru. A ta pěna byla neskutečně příjemná, já jsem měla potom ještě krém na ruce, olejček, ještě mám na rty a měla jsem svíčku a mně se to teda moc líbilo, byla jsem ráda, že jsem tu sadu dostala. Potom jsme tady měli jedno mejdlo na ruce a to je od značky Liren, já jsem to tenkrát přivezla z Polska, když jsme byli a je to pomeranč a zázvor, dneska mi to asi půjde. A ten byl fakt super, co se týče týhletý jako péče na ruce. No a pak tady mám poslední a to jsou knajp sprcháče. Kája ode mě dostal k Vánocům sadu tyhle těch knajp sprcháčů a ty mu teda vonily. Tohle to byla vůně, ani nevím, co to je. Vypadám tam nějaký jako pomeranč, nevím. No to bych vám teďka lhala, prostě takovejhle sprcháč, bylo to taký duo, teď tam má ten druhej. No a já jsem si dělala zálusk tady na ten, což tady je vanilka, bavlna a prostě krásně voněvý sprcháč a musím říct, že ty knajp, oni nejsou úplně levný, ale krásně voně jsou velice příjemný. No a poslední věc, která byla, nebo měla by být na ruce, ale já jsem ji využila trošku jinak. O, voní to furt. Tady tu krabičku já jsem si přivezla z Norimberku, z Německa, od Sašíka. A kupovali jsme si tam tady tohleto jako by mýdlo na ruce, je to teda tuskánský citron, vytvořeno v Itálii a je to luxusní tuskánské mýdlo. Byly tam dvě, takový kulatý, krásně vyřezávaný, takový vyrejvaný spíš a ta vůně je neskutečná. Mě to neskutečně připomíná prostě italskou citronovou zmrzlinu. Jestli jste někdy měli možnost ochutnat pravou italskou citronovou zmrzlinu, a to třeba i v Praze v Crème de la Crème, protože to je přesně ta vůně toho citronu. Tak, pecka. Ale i my jsme to nepoužili na ruce, protože nejsme úplně na tady ty mejdla jako tuhý.
ale dala jsem nám to do šuplíku se spodním prádlem, aby nám to tam vonilo, takže takováhle ještě poslední věc. Tak jedu dál, mám tady oddíl věci na vlasy a samozřejmě mám tady laky a tak dále. První teda, čím začnu, klasika, náš Head & Shoulders, my ho používáme nejčastěji, respektive, já jsem to říkala taky několikrát, já jsem před nějakou dobou tenkrát kupovala opravdu jako tu velkou butilu s tou pumpičkou, protože mě to vyhovuje nejvíc, že nemusím nic otvírat, prostě pumpnete, hotovo. Takže když vždycky byla nějaká akce právě na šampony třeba v Rossmanu, tak jsem tam brala buď teda tu velkou pumpu, anebo se tam vyplatily vzít nějaký teda ty menší a já to potom přelejvám do té pumpičky naší. Takže super a my ho máme fakt jako nejradši. Potom samozřejmě klasika, věrná jsem stále, nemusíte se bát, Taft červený, prostě za mě úplně nejlepší, drží nejlíp, já potom teďka, jak začnou soutěže v březnu, tak musím mít zásobu, protože sice nevím, co si udělám s těma vlasama, ale něco si udělám. A samozřejmě batistáci, teď tam mám samozřejmě další, to znamená tady ten byl Ocean Breeze a Self Love, oni jako jsou to různý vůně, ale vlastně fungujou na úplně stejném principu. No a pak jsem tady měla takovýhle nějaký cestovní, jenom jako rychlosprejík na vlasy, ale vůbec to jako nefungovalo, to znamená, to si radši pořídím pak nějaký jako malý batiste, protože tyhle ty jiný, to vůbec nemá smysl. Teda batiste, co to kecám? Tafty, malej taft, protože tenhle ten prostě nevácký jako spray 4 extra stark, která rozhodně žádný stark není, prostě to nefunguje, takže za mě jedině tafťáci. Tak, pak tady mám samozřejmě nějaký deodorant, klasika, můj růžový Adidas, ten používám neustále, mě vyhovuje prostě nejvíc. Teďka jsem si kupovala opět další, abych prostě měla. A zase jsem měla i na cesty, ale ten není špatný, tady ten rexoňácký Invisible on Black and White Clothes a ten je docela fajn, tím, že to je prostě takový to impresovaný malý balení, který vám ale vydrží tak třeba na nějakou dovču, víkend, si myslím, že jako dobrý, ale samozřejmě pokud chcete mít jistotu a radši si vezmete ten svůj ověřený, tak jo, ale pokud radši máte taky ty menší cestovní balení, tak ten není špatný. Tak, jdeme o péči, o pleť a odličování, samozřejmě tady nesmí chybět za nějakou dobu tyhle ty a dvě balení, dvoufázový odličovadlo z kozí řady Vodžaj, a vyhovene mě znáte, já si myslím, že tady už není co dodávat, já si ho prostě už jenom kupuju tohle. Neskouším nic jiného, nechci, nemám na to nervy. Tady to mám ověřený, takže kupuju jenom to. Potom velice, velice dobrý gel na obličej. To byl tenhle ten od Garnieru. A Hydrating Deep Cleanser. Fakt jako, ten jsem měla hodně ráda. A říkám si, že se k němu zase někdy vrátím. I když tam mám i tu Neutrogenu a ten je jako suprovej. Takže určitě jo. A já jsem se tenkrát přivezla vlastně z té akce. A je to prostě hydratační čistící gel proti nedokonalostem obohacen o kyselinu hyaluronovou. Takže pokud chcete něco s kyselinkou hyaluronovou, tak určitě neváhejte, tohle je super gelík. Samozřejmě a konečně dopotřebovaný, nebo konečně, Beauty by Yoseon, vy jste to u mě viděli několikrát v různých oblíbencích a novinkách a tak dále a tak dále. Já jsem teda měla tady tenhle ten, tady to sérum s zeleným čajem a pantenolem. A potom tady tohle ten toner, který měl teda, co, zelená švestka a AHA a BHA kyselina. Hele, musím říct, že za mě to bylo velice příjemný. Takový, já už jsem to říkala, jako když vlastně nic nepoužíváte, ale zároveň jako používáte hodně. A fungovalo to skvěle, takže já jsem si říkala, nebo už jsem i třeba pokukovala, že bych ráda zkusila od nich i ty jiný produkty. To znamená třeba i ten čistící gel na obličeji, mají tam i hydratační, jako pleťový krém, peeling a tak dále a tak dále. Takže určitě to není naposled, co jsem tuhle tu značku vyzkoušela, protože mi nesmírně vyhovovala a myslím si, že ta korejská jako kosmetika je velice, velice dobrá. Tak, pak tady mám masku, to vám asi moc nepomůžu, ale třeba jo. Tuhle tu masku já jsem přivezla z Egypta od mrtvýho moře, to znamená, pokud byste třeba někdo z vás mířili k mrtvému moři, určitě zavítejte do tamtoho jejich obchůdku, kde můžete pořídit právě kosmetiku z mrtvého moře. My jsme tam tenkrát naběhli, já jsem trošičku měla jako záchvat, takže jsme tam pokupovali nějaké věci
A právě jsem si přivezla, mám ještě jednu masku, kterou mám teďka aktuálně v koupelně a používám ji. Je to teda Rich Beauty Mask Hyaluronic Acid and Dead Sea Minerals. Takže jako super. A já jsem ji právě vždycky měla jako na vaně, takže jsem ji používala vždycky v rámci prostě nějakého mytí hlavy, dalšího koupání a tak dále. A byla skvělá. Byla skvělá, je tady i že cruelty free a tak dále. Takže jako pecka. A jako co můžete si dát lepšího na obličej než prostě produkty z mrtvého moře. Takže super. Tady ta veliká světlunka, ta, co teďka mám aktuálně, tak ta je taková došeda. Ta už taky jako vypadá trochu víc. Ale příjemná vůně a super. Takže určitě ale doporučuji, pokud třeba budete někde na nějaký Dovče a máte možnost tam koupit nějakou jejich místní kosmetiku nebo kosmetiku z něčeho jako super, co tam mají, tak určitě to vyzkoušejte, protože to je jako příjemný a máte furt tak jako tu Dovču jako doma, no. Takže je to fajn. No. Co úplně moc fajn nebylo, byla tato věc. Byl to mycí gel, nebo gel, taková spíš jako mycí jako formule, mycí krém. Honey Cleansing Foam, je to zase nějaká korejská značka, vůbec nevím, jsou tam různý znaky, třeba to někdo poznáte, netuším. S tím, že ono to jako nebylo špatný, ale já absolutně nenávidím, když si jako umyju, ať už obličej nebo ruce, a ta pokožka vám jako vrže. To je prostě pro mě úplně, my jsme teďka měli, protože jsem potřebovala vytáhnout nějaké jako mejdlo na ruce a než jsem něco objednávala, tak právě jsem vzala prostě jako jedno přírodní mejdlo, co jsme tam měli a to bylo to stejný. Textura divná, prostě smrdilo to tak divně, jako už to ani nevonilo, nebo ne, už to nevonilo, ale prostě nevonilo to hezky. A přesně ten pocit, že si umyjete ty ruce a opět vám vržou. No tak tohle to byl přesně ten případ a to jako já to na obličeji, to mě jako nevyhovuje. No a pak jsem tady měla ještě takovou tu ananasovou jako vodu nebo mlhu na obličej, na osvěžení, tak to je skvělá, to prostě když strčíte do ledničky, tak v létě, když to táhnete ať už k vodě nebo k bazénu, na pláž, na zahradě, kdekoliv, tak je to úplně jako geniální. No a pak já tady měl ještě Vodjoy, tady tohle ten Sensitive. Jego sensitive sklidňující mycí gel, takže pokud byste pro muže něco potřebovali, takže má pro ně taky tuhletu sensitive řadu na čištění obličeje. Tak, pak tady mám krém na ruce Vodjoy, to je ten s kašmírovýma proteinama. A tady ta celá řada naprosto nádherně voní. Fakt jako, to je krásná vůně. Já jsem se to tenkrát kupovala schválně i právě, protože mě to nesmírně voní. A i jsem jakoby řadu tu kašmírovou někomu darovala v rámci Ježíška nebo něčeho si myslím, protože fakt jako ta stojí za to a ten krém je suprovej. Pak se mi tady ještě zatulal tady tenhle ten oční krém. Je to teda od Garnieru ten vitamin C eye cream s baránovým práškem. Oni tenkrát tvrdili, že vám to dodá x hodin spánku navíc. Nic vám nedodá x hodin spánku navíc, to je jedna věc. A druhá věc, ač to mělo takový tenhle ten jako divný podtext, tak ale musím říct, že ten oční krém byl jako příjemný. Hezky to tak jako osvěžilo, vyhladilo, takže jako super, akorát určitě netvrdit, že to má prostě nějaký takovýhle účinky. Plus 4% niacinamid, kofein, vitamin C a právě banánový prášek. Takže tohle to nebylo vůbec špatný. Tak jdeme dál, co tady mám, jsou to korektory. Korektory první. Catrice Camouflage, ten aktuálně i používám, protože je prostě výborný. Mám tady další dvě balení, protože prostě za mě funguje nejlíp. Já si kupuju odstín Porcelain 0,10 a mám ho moc ráda. Potom je docela často vychvalovaný Max & More. Je to korektor, který je z Actionu. A ten taky není vůbec špatný, takže určitě se nebát, kdybyste na něj tam koukali ho vyzkoušet. No a pak já jsem hrozně chtěla vyzkoušet tady tenhle ten korektor od L'Orealu, Infallible More Than Concealer. A tohle bylo za prvý, fakt jako drahý. Drahý korektor na mě teda. Druhá věc, jako hodně hutný. Já jsem si říkala, že až mi to jako zaplácává to oční okolí. Jako kryje peckově, to o tom žádná, musíte to pořádně zapracovat. Ale za mě udělá víc služby tady kamufláž a nestojí takovou dardu jako tenhle ten od L'Orealu, ten Infallible. Tohle to na mě působilo až jako, jak kdybyste měli prostě make-up místo korektoru. Jo, takže hodně hustý, hodně takový
Jo, hábeme se, doufám. Tak, pak tady mám spotřebovaný tady ten pudr Kind and Free, to už jsem ukazovala několikrát. Já ho mám teda ráda, jediný, co vždycky říkám, to balení je příšerný. Já mám odstín 020 Light a je to příjemný matující pudr od Rimmelu. Tak, pak co tady máme? Co tady máme? Kouška. No, pak tady mám jak se to jmenuje, fixy na oči. A mám tady různý fixy. První co, to jsem objednávala, myslím si, že ještě buď na Joomu, anebo na Shein-u. Jsou dvě varianty. Byl to double tuška, kdy z jedné strany jste měli klasiku, normálně ten hrotík. A z druhý buď byl obtisk kytičky, a nebo jsem měla hvězdičku. A hvězdičku my jsme teda hojně využili při loňský, jestli tak vidíte, při loňský formaci s vězením, že jsme se tak jako udělali jakože tetování na obličej, tak mi to ulehčilo práci, tak to bylo jako super, to jsem měla fakt ráda. Potom tady mám, co tady mám? Jo, pak tady mám fix od Essence 24 Ever Ink Liner, tady tenhle ten, který byl taky super, radši takhle, ať vidíte, krásný hrot, který vydržel celou dobu. Za mě dobrý fix. No a pak jsem měla tady tuhletu party liner od Gabriele Salvete s Veronikou Biasiol. A ta byla taky skvělá. Skvělý fix, za mě fungoval výborně. Jediný co, on je vlastně jako složený z různých, nebo z různých, z XXX malých čtečků, který se jako vydávají dohromady. To znamená prostě během jako delšího používání, jakmile se to začne už jako odtřepovat, a úplně to tak perfektně nedrží, tak s tím máte těžkou práci. To znamená, v tom je výhoda, když máte prostě klasický ten fix, který je z toho jednoho kusu, že mám pocit, že vydrží díl než tady ty štětičkový, protože ty mají tak jako tendence se pak jako různě... Jo? Takže tak, ale jinak za mě výborný fix, ten držel skvěle a měla jsem ho hodně, hodně ráda. Ta věci na obočí samozřejmě nesmí chybět. Shiglam, tady ta tuštička na obočí, kterou naprosto zbožňuju. Buď si můžete koupit samozřejmě u nás tady tuhletu klasickou ketrisku, což je Slimatic Ultra Precise, a nebo právě můžete na Shein-u tady tuhletu tušku, která je vlastně úplně to stejný. Jediný, co já teďka zkouším, výdrž, jak dlouho tady ta vydrží, protože mám pocit, že tadle vydrží mnohem díl než ta ketrisová. Takže tak. Takže to mám tohle, ale je to výborný jinak. Pak jsem měla hrozně dlouho ráda tyhle ty klasický řasenčičky na obočí. Rychlovka, úplně šup šup, máte hotovo. A nejvíc ze všeho jsem milovala tohle tu starou záležitost a to je od Maybellinu. Brow Precise a mělo to takovou tuhle tu šílenou ploutvičku, ale s ní se to tak dobře zapracovávalo. Samozřejmě tenhle produkt už neexistuje, takže neseženete. No a pak tady mám nějaký řasenky. A to je tady ta Maybellinka Curl Bounce. Za mě žádný zázrak, taková jako průměr, klasický takovej vůbič kartáček, jenom lehonce zahnutý, nic moc. No ale za to mám mnohem radši tady tu Lash Princess od Essence, která sice má taky klasický kartáček, ale má ho tak jako víc zahlej a ta dělá fakt hezký řasy. Nestojí moc, podle mě snad do stovky, jestli to teda nezdražili, kdo ví, ale ta je výborná, tady ty princesky jsou super. Tak, tady mám ještě nějaký balzámek vypotřebovaný, tady ten klasický fialový Balea, takhle vypadá, to znamená úplně neskutečně příjemný, 19 korun a za mě to je jeden z nejlepších balzámů, co můžete mít. No a pak tady mám i jo, velká ztráta, mám tady ketrisku, tady tuhletu krásnou odstín 0,60, byla taková hodně jako tmavě červená a ta se mi chudák zlomila, takže bohužel nedá se svítit, ta jde pryč. Tak, než přejdu na šílený masky, množství, co tady mám, tak ještě tady mám tuhletu pastu Vermicum, tu máme moc rádi, my jsme říkali, že milujeme na tom hlavně ten systém toho, že nemusíte nic šroubovat, otevřete, nakydnete, hotovo.
A to kupujeme v Rossmanu. No a ještě než přejdu teda na masky a tady tuhle tu péči, tak ještě tady mám dva parfémky. První je tady tenhle ten drápek, je to Naomi Campbell. A to je teda neskutečná vůně, to je krásná vůně a já jsem si ji tenkrát kupovala v nějaký sadičce, myslím, že to bylo před Vánocema. Z jednoduchého důvodu, mamka tenkrát tenhle ten parfém měla velký balení, my jsme tomu říkali dráp a měla ji hrozně ráda a já jsem si jako pamatovala, že ta vůně byla moc hezká. A ta vůně je fakt nádherná, takže pokud byste na starou dobrou Naomi narazili, tak určitě doporučuji vyzkoušet. Ono to má tady tenhle ten drápek, to zavírání a vůně je to krásná, takže to se měla takovouhle malinkou jako do kabelky. No a potom úplně můj největší oblíbenec. Ariana Grande, Cloud. Tohle už jste mohli u mě vidět taky několikrát, na Instagramu jsem dávala post, že prostě jestli je nějaká vůně, která je jakože moje, jakože prostě když se řekne Simi, a jaká je tvoje nejoblíbenější vůně, tak určitě prostě bylo by jich spoustu, ale ta nej taková personalizovaná, nejvíc chválená, která mě asi úplně nejvíc sedí, tak je prostě Ariana. Jo, je to Ariana Cloud. Já jsem jiný vodní ještě neskoušela, protože když už vždycky si mám nějakou jako koupit za tady tu, tak prostě stejně šáhnu po tady tý samý a je to nádherná taková sladká vůně, která ale prostě neskutečně vydrží a vždycky jako kluci říkají, hele, já tě cítím prostě po celém baráku nebo ve škole mě děti i chválí, že to je prostě fakt jako cítit jako hodně a nejhorší, že já už ji necítím, což mě vždycky strašně mrzí, protože prostě ta vůně je hezká, takže Arianka. No a protože jsem se v době nemoci nudím, nebo nudila a nudím, tak si dávám masky, protože proč ne? A ty pleti to neuškodí, takže já tady mám docela dost spotřebovaných masek. A já jsem se to zase rozdělila. Hele, moje oblíbené masky z Actionu, začneme první tady ty. Miluju tady tu vajíčkovou, potom tady tuhle toho lanýže a kaviár. Tady na ty masky, až Actionu narazíte, tak je kupujte. Stojí asi 18 nebo 19 korun. Jsou skvělý. Jsou skvělý. Značka je Skin Bliss Sheet Mask a je to prostě geniální. Jo, takže tohle to už taky miliontý pátý balení, který já doma mám. Super. Jo. Když už jsme u té korejský, tak hele, rovnou tady vezmu. Fuj, jak je to opatlený. Rovnou tady vezmu tady tuhletu masku. Doufám, že to uvidíte. Beauty by Joseon, tuhle tu masku, která je sklidňující maska, obsahuje 15% výtažku z centely asijské, který úžasně sklidňuje poškozenou pleť. Obsahuje také tři typy kyselin, hyaluronový, které pomáhají hydratovat pokožku a chránit kožní bariéru. Tak, tahle ta maska je naprosto geniální. Za prvý samozřejmě Beauty by Joseon značka je taky geniální. A ta maska je výborná. Já jsem v životě nezažila to, aby ta maska se na tu pleť nebo do té pleti vycucila takovým způsobem, že je skoro suchá. To plátínko, že je pak skoro suchý. Jo, a ta pleť je potom výborná. Takže opravdu tohle je skvělý. Já teďka, když Rossmann měl i tu akci, tak jsem si ji tam brala. Samozřejmě jsem brala i nějaký jiný na vyzkoušení. Ale jo. Jo. No a ještě tady mám z korejský řady takovýhle duo, tady ta Pearl a She Butter a vůbec nevím teda, jo, to je Holika Holika, tak to je asi podle mě jedna z nejznámějších korejských značek, který vůbec jsou. A co tady máme napsáno? Hezkého. To asi ani výživná pleťová maska s extraktem z bambuckého másla. A tady máme, jestli to najdu, rozjasňující plátínková maska proti vrázkám s výtažkem z perel. Jo, hele, za první musím říct, že mně se líbilo. Oni mají to otvírání úplně jako takhle, že to šlo tak hezky jako otevřít. To je super, že nemusíte trhat takhle jako ten proužek. A byly příjemný, jako tak Holika Holika je prostě dobrá značka korejská, takže super. A ty jsem už taky pořizovala na mé v Rossmáči, takže korejská kosmetika se nám začíná krásně rozrůstat. Tak. No a pak takový klasiky, od Garnieru moje úplně nejoblíbenější, tady ta kokosová, tu úplně zbožňuju,
ta je neskutečně nacucaná, krásně jako ten kokos, ta vůně toho produktu. A ta pleť je potom jako perfektně jako napapaná, takže za mě super. Potom jsem měla tady tu vitamin C Brightening Serum Mask Revitalist Clinical L'Oreal, tady tuhle, a ta byla příjemná, nic úplně jako úžasného, extrózního, ale fajn. Asi mám oblíbenější masky. No, potom jsem si brala tenkrát od Balej tady tyhle ty fusky na výživu, to znamená třeba, když si doma uděláte pedikuru, tak je pak super, když si ty ponožtičky dáte, nebo když potřebujete, jakoby, že máte pocit, že máte suchý nohy, tak si myslím, že tohle je jako ideální, když aspoň doma jedno balení máte a můžete si do toho ty nožky dát. No a potom jsem tady měla, protože byla ta akce právě u Rossmanu, tak jsem si tam brala tyhle ty polštářky od Isany. Tyhle ty byly melounový, takový červený. Pak jsem měla z aloe vera a takovýhle nějaký, jo, to byly taky motýlci, taky půlky motýlků, a to byly jako malinový. Hele, byly strašně příjemný. Hlavně ty melounový mě teda voně asi úplně nejvíc, protože mám ráda vůně melounu. Jo, tady mám i dokonce, jak vypadaly, takže za mě úplně super. A myslím si, že ta cena byla nějak kolem 25 korun asi za to balení, takže paráda. No a pokud milujete koupání ve vaně a rádi si odpočinete, tak já jsem tady měla takový tyhle ty pytlíčky. Ty jsou taky, myslím, já jsem si něco přivezla z Německa a něco už jsem tady, ale tyhle ty jsou, myslím, jako německý zrovna. Ale myslím si, že se dají sehnat už i u nás. Možná tady byl i český text, nebo ne? Teď nevím, no prostě, ale podobný pytlíčky u nás už taky koupíte. To znamená, tohle je ta značka Tetesept a tohle to je Deus asi? Jo, by Dresden. Tak to budou asi Deutsche. Ale krásný vůně, ono to je taky barevný, hezky nám to zbarví tu vodu, ale normálně v Rossmanu i v DMku tady tyhle ty různý už pytlíčky, ať už solé, nebo prostě taky ty jako pěny do koupele napytlíčkovaný seženete, takže za mě jako skvělý a já to miluju. Tak a poslední věc, ať ji nezazdím, je tady ten kitchen cleaner, je taky z Actionu a musím říct, že to vůbec není špatný. Já mám totiž rád, když máme na lince nějaký tenhle ten spray, když, já nevím, děláte si toasty, kynete tam ketchup, abyste to prostě hezky otřeli, nějakým způsobem vydezinfikovali a tak. Tak, tady tohleto je třeba úplně skvělý, už jsme taky měli několikátý balení a když v tom Actionu jsem, tak většinou ho tam jako beru automaticky, oni mají i něco na koupelnu a další nějaký jiný věci, takže to tam seženete, ale tyhle ty spreje kuchyňský já teda mám osobně moc ráda. Tak, je to k neuvěření, ale je to všechno. Je to všechno, já jsem říkala, že tohle jako neproběhlo dlouho, tudíž jsem toho tady měla nasysleného jako dost. A tím, že jsem fakt teďka jako v rámci té nemoci jako spotřebovala nějaké věci a ty masky a tak dále, tak se toho jako nakupilo. Takže doufám, že případně je to pro vás aspoň nějaká zase kosmetická inspirace, pokud jste něco nevěděli, neznali nebo si nebyli jistý, zda do toho jít. Tak ode mě jste zaslechli snad veškeré informace, co jste mohli. No a já budu samozřejmě moc ráda, když mi dáte vědět, co třeba se povedlo spotřebovat vám, z čeho jste měli radost. Nebo jestli je nějaký produkt, který prostě jako využijete, ale už jenom čekáte na to, až budete úplně na konci. Jestli jste taky ty držáci, co to jako dají, tak to budu moc samozřejmě ráda za info, či nějaký komentář. No a my se zase brzo uvidíme u nějakého dalšího videa, mějte se krásně a brzo papa.